Nebo na rovno, jako jel David. Ale bacha, je tam auto. Před váma. Tam nedoskočej. Kde to zkoušíš, tak to zkus víc vlevo, teda víc vpravo. Já jsem ho zkoušel, vole. Tak šup, jo ty ho i tlačíš. Pak, že to nepůjde. Tohle jí nesmíš nikdy zabrzdit. Jak jí dole zabrzdíš, tak... Ale to auto funguje. Jo, ale to je dlouhá. To mě nevadí, ty dobrá. A co tobě chybí, jenom předek zamknout? Mně chybí, vole, jak je štěstí nový auto. To nemohl vytočit tady. 61. Ale s 2.8, ne ze 3 litry. Ty vejce starou tam ty hlavy. No tak jasně, když seženu 2.8, tak to je dobrý. Ne, tak... Ale bude to kraťas, to je... Vodemko, přede? Začíná trošku cvakat kolosa. Jo? To něco cvaká. Můžou být ty volnoběžky už taky. Houpačka. Zoupni ho. Jo, jo, houpe se hezky. Já jsem tyba, tam se nemohl dole vytočit, kolem, tam je to ostrý, tyba, tam se couvat. Jsi dlouhej, no. No. Jsi si víc najížděj, jsi dlouhej. Tam vole jsem třeba takové, pak jsem musel hned, to nešlo. Už vylez? Dobrý, tak je. Jo, vole, pás, tyba. No ne, vzhledem té době, víš, jako. Ona ještě nedělá, už se poprdělá. Jo, takhle. Zapátkovaný, zase nedostala. Tak mě zavolá, ne? Tak napravo, vole.
Zatím rovně. Ještě bych ho nechal rovně. A to vyjedu nahoru, vole. No, to bylo. Kouká akorát hlava s volantem, vole. Ten Michael nedokuřuj, Jo. ty pičo, vole. aby si nekroupal. Jo. Komínek. Komínek, jo? Nahoru, Georgi. A zavři si okýnka. Mám na střechu. Tak. Mám na střechu. Georgi, nahoru. Budeš zamrdanej, vole. Ale bude, ty vojče, podívej, tady čistá střecha. No jo, ještě jde zahrabat, já vím. Já nevím, máš zamčený asi. Jsi na krklotem, vole. Ty žodilina. Ale takže jezdě jel. Ale. Jel, jo. Jo, konkurenci. Bude ti to trvat, než si prořízneš stopu, budeš to dělat na 2krát, podle mě. Víš, napříč si musíš přeříznout. Umy na píču, vole. Řidič na hovno. Koupni si ty kola. Zavři si okýnko a jdi na to. Tak může dát někdy, vole. Jako, ať to zkusí, ne, ty vole. Teď jsme to všichni zkoušeli, vole. Co říkáš, všichni, vole. Ty ne, vole. Blbou stopu. Musí jít nejdřív tam, zpátky a pak to rozjedeme. A přesně ještě klesá, vole, po to kol, vole. Jsem mu říkal, ne, dostane z těch dělíků, jak jsem mu to říkal, že se dostane. Ale ono vyskočí za chvíli, vole. Ale když to ještě 2krát zkusí, tak... Přesně jak to půjde, já si taky myslím, že jo. Nebo nebyl o stopu vedle. Ne, nemá rychlost. Nevím, to ztratí tu rychlost, vole. Na tom ledě Jsi to šlo. narovno. Na tom ledě to šlo, že to se rozjel, vole, tady odsáděl. A jemu nehrabe vůbec na dech, vole. Hrabe. Ale na tu zpátečku ne, koukej, vole. Vidíš? Jo, tak chytne. Ve stopě to zkus. V té stopě se drž, ono tě to vždycky hodí pryč. Tam ne, tak jedině vlevo víc. Ještě chvilku a už nebude voda. Ty má dobrý Prahy, tak ne. Víc narovno si tam najeď. Vidíš to, teď bude hrabe, vole, až jemu ta spojka blbě zabírá, koukej, vole. Nebo na ní dlouho stojí. Varianta B. Jo, viděl jsi to, jak to Viděl, byl no. pod plynem a kola stály, vole, jo. To jo, ty stály tady, to stálo. No, ale i předek, vole. To dělalo to samý dole, proto to nemohl vyjet, vole. Koukej, hele. A na to vyser, když to nejde. Nahoru! Nahoru! To nemáčí. To nemáčí, tak přede. A odpustej, vole.
No, že jsou tam už schody vyfrezovaný. Už jsou lavurky. Hele, Pokládej to tolik dolů. kousek, jenom metr. No tak stejně. To už je to. A dej ho kousek. Ještě? Ještě. Ale tady má bahno teď, ale. Dobrý. No, teď bude zase sušit, vole. Ale tady má bahno. Už to, tak už vůbec nebere, jo. Nebere, vole. Prodlevu mají, no. Má prodlevu hroznou, vole. A dvojku malou. To? To nepobere dvojka. Už to, vole, co to dělá, ta prodleva, vole. Pojď ven! Pojď ven. Pojď ven. Nebo jestli chceš. Ven si to ze zhora. Rovnou to nechci, vole. Tak uhni, vole, jsem v záběru. Prděli. No, já si zavřete okýnka, kluci, vy budete vypadat. Trošku. Pomalu, jo. Pomalu bouráš ty ledy. No, tady 2 cm ledíček. Dobrý. Je v pohodě. Pomalu. Pomalu. Vrtulka mele. Vrtule, než to se mele. Dobrý, dobrý to je. Dobrý, dobrý furt. Ty krávo, tam je hloubka tentokrát. Trošku, no. Já jsem mu to nechtěl říkat, ale. Dobrý, dobrý to je. Super! Aby ti to nepřimáčklo. Když to je, drž se volantu jenom. Tady pomalu, tady zase. Brzdí si, bez míru. Trošku tady. Tak ještě netoč, ještě teď plnej. Tak, pomalu brzdí si. Tak, pomalinku, neboj. Tak. No a maličko si přidám. A Tamhle doprava nahoru. Tak. Takže nový člen, jo? Jo? Napiš, vole, No? Wrangler Jo? junior, vole. Ale jako proč ne? Jak jsi jel teď nahoru, tak dolů to dej. To kolečko. Počkej, tomu dát na prdel jenom nějaký lepší. Ty vole, bude to škraboška jako kráma, bych řekl. Je to prostě průky, blbý. Ale jo, a teď to dělá tyhle svoje kamarády, je to dobrý. Já Wrangler, škola bez vstupu. No, vypadla. On mu vždycky tam, Vypadává rychlost nebo co? já nevím, vždycky jemu, ale. Máťo, couvnout, musíš se rozjet. Tak jeďte nahoru, my tam přijedem. Tady má výkon mrcha, takže ne. Pomalu, už Uber. Tak, tady toč. Pomalu toč, pomalu. Tak, a otoč to. Zase zpátky. Tak, toč to a zase to oběť, jo? On to ještě neumí, že kdyby přidá na houby. Stůj, ještě kousek. No, teď už se nerozjede.
Tady takhle nahoru. To nedá nahoru. Tak takhle a takhle teda. No nebo je takhle. Tady, aby si viděl, ne? Prdej, a prdej. Zaber táto, ryčům. Patrou to nedalo. Ty vole. Ty kráso. To je srát, ale. To je srát.